Takže dnes se po druhé budeme zabývat islámem. Nejdříve tedy posvátná kniha islámu, Korán. Korán podle islámské tradice zjevil archanděl Gabriel Mohamedovi s takovým zvláštním způsobem. Psal text Koránu na desky, ty ukazoval a Mohamed se text musel naučit z paměti. Takže první forma Koránu nebyla zapsaná, ale byla ústně naučená a předávána ústně. Tady se jakýsi je podstatný rozdíl mezi starým zákonem, kdy Mojžíš má zjevení na hoře Chorebu a to zjevení i hned zapisuje. Stejně tak všechny další pokyny, které dostával Mojžíš třeba během putování pouští, tak Mojžíš zapisuje. V Písmu svatém je výslovně několikrát uvedeno, že Mojžíš zapsal ta slova do knihy. Takže první forma předání židovské, a tedy pro nás, pro křesťany také, že protože jsme přijali starý zákon, byla písemná. I když v tom izraelském národě neuměli všichni čísla psát, takže se celé pasáže učili z paměti. Také pán Ježíš ale nic nenapsal, ale evangelium napsali lidé, kteří ho znali a výslovně slyšeli jeho slovo. Matouš, Jan byli apoštolové, Marek sice nebyl apoštol, ale znal pána Ježíše velice dobře, protože v jeho domě byly ty vrcholné okamžiky. Bylo tam večeře páně a bylo tam seslání Ducha svatého. Takže vlastně jediný Lukáš byl člověk, který dodatečně vstupuje do křesťanské tradice, ale píše podle apoštola Pavla, který měl také zjevení, které počalo tam u toho Damašku. Korán tedy vzniká tím, že archanděl Gabriel ukazuje napsaný text, Mohamed se ho učí a v ústní formou ho předává svým žákům. V prvním století muslimské víry vůbec neexistovala psaná forma Koránu, byla pouze předávána. Teprve když při jedné ze svatých válek zemřelo najednou 70 lidí, kteří patřili mezi ty, kteří znali Korán z paměti, tehdejší chalífa, chalífa je nejvyšší představitel muslimského světa. Tehdejší chalífa, to už byl pátý chalífa v tradici, velice zpozorněl a začal mít strach, aby neklesl počet těch, kteří znají doslovně Korán, a dal pokyn, aby se poprvé písemným způsobem zachytilo Mohamedovo zjevení. Takže ten první zápis byl poměrně dost dlouho po životě Mohamedově. Korán se dělí na súry, to jsou jakoby kapitoly, těch súr je 114 a súry se dělí na verše, muslimovým říkají ájí, a těch ájí je 6236. Tedy ten text mnozí ještě i v dnešní době se učí z paměti. Samozřejmě rozšiřováním muslimského náboženství dochází k překladům, ale sami muslimové za text závazní považují jedině arabský záznam. Všechny ostatní záznamy v jakékoliv jiné řeči, ať starověké nebo moderní, nepovažují za překlad, ale za parafrázi, což je ještě méně autentičtější než překlad. Takže jestliže někdo
říká Korán v jakémkoliv jiném jazyku než v arabštině, tak to pro muslimy má velice malou výpověď. Tedy i v dnešní době se někteří zbožní věřící, kteří arabsky neumí v jiných částech světa, učí celé pasáže Koránu z paměti v arabštině. A říkají je v arabštině. Nám to připomene celkem i nedávnou tradici katolické církve, která měla všechny své bohoslužby v latině. A věřící jaksi používali latinské texty, aniž by tomu rozuměli. Že? Já vždycky, jako, když na to zpátky hledím, jak asi bylo těm jeptiškám v kášterech, které se modlí breviář, a oni se celý život modlili tedy v latině, přitom chudinké většina z nich ani pořádně nevěděla, co říkají, i když byly samozřejmě překlady, ale ty se nesměly v oficiální modlitbě používat. Oficiální modlitba musela být latinsky. Sám jako jsem jako dost překvapen, že církvi tak dlouho trvalo, než do liturgie zavedla národní jazyky, které přece jenom více umožňují prožít ty posvátné chvíle bohoslužby. Korán, ty sury, nejsou ale seřazeny významově nebo tak, jak byly zjevovány Muhammedovi, ale jsou seřazeny velice zajímavým způsobem, od nejdelších k nejkratší. Takže nejdelší sury jsou ty první a ty poslední sury z těch 114, ty jsou většinou už jenom jedna jediná věta. Tak to je Korán. Korán je samozřejmě psán tedy v té arabštině, to znamená tak jako všechny jazyky Orientu, opačně než je psaná latinka, to jsme si říkali, jsme probírali Písmo svaté, to znamená začíná se odprava doleva. Takže když někdo vidí psaný Korán, tak je to stejně, jako kdyby viděl hebrejský text Starého zákona. Úplně stejným způsobem je ten záznam. Arabské písmo je velice zvláštní a pro nás Evropany patří mezi nejtěžší, když se chce někdo naučit arabský číst a psát. Každopádně tedy Korán je už přeložen do různých jazyků, ale v některých ortodoxních mešitách se stále používá arabský text. Oni takhle ti opravdu zbožní muslimové, i když jsou třeba v jiných vzdálenějších zemích od Arábie, tak aspoň některé ty základy arabštiny znají, takže aspoň něčemu základnímu z toho Koránu rozumí. To je tedy Korán, kniha, která je základní knihou islámu. Islám mimo této posvátné knihy má ještě několik posvátných knih a ty vychází z naší židovsko-křesťanské tradice. Tak za posvátné knihy islámu je považováno 5 knih Mojžíšových, to znamená knihy, které napsal vlastoručně Mojžíš po zjeveních na hoře Chorebu. Potom je považováno za posvátnou knihu Žalmy, které napsal král David, tedy kniha Žalmů. A za posvátnou knihu muslimů je považován z Nového zákona 4 evangelia. 4 evangelia považují muslimové za posvátné knihy islámu. Všechny tyto knihy mají samozřejmě nesrovnatelně pro muslimy nesrovnatelně menší význam, než má Korán. Korán totiž tady z toho vychází, nebo muslimové tady z toho vychází z toho, že oni říkají, že než přišel Mohamed jako završení božího zjevení, tak to boží zjevení už tady bylo předchozí a považují právě za ty, kteří byli jakoby předchůdci Mohamedovi, Mojžíše a Pána Ježíše. Takže pro ně je i Mojžíš, i Pán Ježíš velcí proroci. Ale největší prorok, který završil, je tedy Mohamed. To je tedy Korán. Víra, která z něho vychází, islám, doslovný překlad slova islám,
je podrobice. To znamená, že člověk, který přijímá islám, se podrobuje ve všem, v celém rozsahu lidského života božímu zjevení, Alláhovi. To znamená nejenom v tom životě zbožnosti, v rodině, v životě osobním, v životě rodinném, v životě společnosti, prostě ať je jakákoliv forma lidského života, vždycky má být podrobena zákonu, který byl zjeven skrze Mohameda. To je tedy velice silné. Ono u nás, u křesťanů, je to to samé, ale není na to kladen ten důraz, že to je okamžitě trestáno. Víte, že jeden z pilířů náboženství převedený právě do občanského života je šária. No a kdyby se začala třeba v dnešní společnosti tady u nás v Čechách šária opravdu skutečňovat, tak ono to vypadá usměvně, ale tak by bylo příliš mnoho jednorukých lidí, anebo lidí všelijak jinak postižených, protože oni jako mají velice drastické tresty. Takové to bičování tam patří mezi ty mírnější, že? Trest smrti je tam úplně běžně používán, že? A oni jdou úplně do důsledku, protože před několika lety bylo třeba v jedné ze zemí, která nejvíc šariu dodržuje v Saúdské Arábii, že tam hořel dívčí škola, dívčí internát, a ty dívky, aby zachránili život, tak vyskákali z oken a neměli zahalenou tvář. A soud je všechny odsoudil k trestu smrti upálením, protože na veřejnost vyšli s nezahalenou tváří. Nepodařilo se mně zjistit, jestli ten rozsudek byl vykonán, ale každopádně ten soud je odsoudil k trestu smrti upálením, protože se odvážili vyjít na ulici a neměli přitom zahalenou tvář. Vůbec nebral ohled na to, že oni vlastně hájili holý život. Tady vidíme, ten islám jde opravdu do takové jako až drastické absolutní platnosti. Islámská víra má pět základních sloupů. První z nich je tedy podrobení se, které se je jakoby vloženo do té jedné věty, kterou jsme se několikrát říkali, to je to, není Boha kromě Boha, Mohamed je jeho prorok. Ono takhle, když se to řekne, tak tam nevynikne ta podstata. Musí se to vidět napsané. Není Boha s malým B, kromě Boha s velkým B. To znamená, to, ten Bůh s velkým Bůh, to je B, to je Alláh, a to s malým B, to jsou taková všelijaká ta božstva, démoni a tak dále, kteří nikdy nemají tu moc, nemůže být jiné božství, než je božství Alláhovo. Takže správnému pochopení je potřeba vidět tuto větu napsanou. Není Boha kromě Boha, Mohamed je jeho prorok. Je to věta, když se malé miminko narodí, tak se k němu i hned někdo skloní a první slova, které jsou v tiše do toho právě narozeného ouška řečena, jsou tato slova. Každé muslimské dítě, hned jak vyjde z maminčina lůna, první, co slyší, tak slyší tuto větu. Tato věta se také říká ve chvíli, kdy člověk umře. Oni mají ty rodinné vazby velice silné, takže ve chvíli, když kolem umírajícího člověka stojí ta rodina a vidí, že on naposled vydechl, tak tu jeho duši doprovází zborová modlitba tady té věty. Zároveň tato věta je tedy iniciační, to už jsem taky říkal, to znamená, má-li se někdo z vnějšího světa stát muslimem, musí na nějakém příslušném slavnostním shromáždění prostě tuto větu slavnostním způsobem říct. A od tohoto okamžiku je považován za muslima a už se té víry nemůže zříct. To je zase stejné jako u nás, u křesťanů. My se nemůžeme zříct svátosti křtu. Považujeme ji, že je neviditelně vtisknuta navždy do lidské duše. Je zajímavé, že další pilíře jsou úplně stejné jako naše křesťanské. Je to modlitba, půst a almužna. Druhý pilíř je modlitba. Ta je u muslimů velice propracovaná.
je 5 denních modliteb, které se zbožný muslim musí pomodlit. Ty jsou přesně určeny v které části dne. To znamená, že v tu chvíli se musí muslim zastavit. A to jsou ty koberečky, takže si oni dají ten kobereček, kleknou si směrem k Mecce. Oni musí být obráceni k té Kábě, k tomu posvátnému místu. Dotknout se čelem země a říct právě tu větu, není Boha kromě Boha. Proto také v těch muslimských zemích, na těch vysokých minaretech, stojí ti vyvolávači, kteří hlasitě včas upozorňují, že se blíží čas modlitby, aby se zastavil veškerý provoz ve městě, aby se lidé připravili, a pak oznámí, teď je ta chvíle modlitby, načež celé náměstí, celé město, tedy mužové. Ale tam ženy se zase po ulicích nechodí, takže to jako není tak, jo. Tam je výjimka, když je vidět ženu jít po ulici, tam chodí po ulicích jenom mužové. Všichni prostě kleknou směrem na rušných místech. V muslimském světě, ve všech náměstích, je vždycky šipka, která ukazuje, kterým směrem je ten posvátný kámen Káby, aby se mohli správným směrem nasměrovat k té modlitbě. Půst mají malé posty, ale pak mají taky ten Ramadán. Ramadán je 30-denní půst, který se, protože oni mají lunární kalendář, každý rok je jindy, pomaličku se posouvá. Oni od východu, že západního slunce, nesmí nic jíst, nic pít a musí se vyvarovat všech jakýchkoliv sexuálních prostě pohledů nebo tak, protože musí jejich duše být tu chvíli čistá. Od západu slunce do východu, to znamená v noci, jíst a pít mohou, takže někdy to nepřátelé muslimů vede takovým uštěpačným poznámkám, že oni jenom čekají, sluníčko zapadne a že si ten den vynahradí. Samozřejmě teď záleží, kdy ten Ramadán je. Když ten Ramadán je večer, kdy je dlouhý den a ještě je horko, tak je to opravdu odříkání, to opravdu je. A když to připadne na nějaký zimní měsíc, kdy je den krátký a ten pocit žízně je samozřejmě menší, když je zima, tak ten Ramadán není tak obtížný. Ale možná tam je to jisté, tam je to stejné, tam není co vysvětlovat. Poslední pátý pilíř je hač, to je pouť do Mekky. Učení je, že zbožný muslim, pokud mu to zdravotní stav a ekonomická situace dovolují, má alespoň jednou za rok vykonat tuto pouť, zúčastnit se, tam chodí kolem té Káby a přitom říkají ty modlitby, pak je to kamenování ďábla, to házení kamenů na ty sloupy a tak dále, tak alespoň jednou za rok to má muslim absolvovat. Samozřejmě ti muslimové z té oblasti Saúdské Arábie a okolí, ty se snaží víckrát, nebo někteří nejzbožnější dokonce každý rok tuto pouť vykonat. Oni tam to mají velice zorganizované u té Mekky. Tam stojí celé město připravené s příbytky, aby prostě přijali ty, to jsou milionové davy, že? Přijali ty davy a aby nedošlo, protože tam párkrát došlo, že tam padly stovky lidí, byly ušlapané, tak teďka to mají tak, že to je řízeno prostě tamnější službou, že prostě každý ten blok se tam z reproduktoru zve, váš blok připravit k nástupu. Jo, teďka oni se sradí do zástupu, teď můžete jít a oni pomalým krokem jdou na to nádvoří, projdou to kolečko, odejdou, mezi tím už se v tom táboře další blok, váš blok se teď připraví. Protože kdyby se tam ty lidi vrhli naraz, tak je to prakticky nezvladatelné. Takže to musí ta služba pořadatelská takto organizovat. To jsou základní pilíře, oni pak mají celou řadu dalších. Samozřejmě
pro ně základní, já říkám to základní, protože to ostatně asi většinu lidí by nezajímalo. Každopádně je zde ta víra u většiny těch muslimů, bohužel pro nás křesťany zámbující věc je silnější. Muslimové jsou vytrvalejší ve víře, než je většina křesťanů, aspoň tedy u nás. U muslimů prakticky není možné to, co my bohužel známe, že jsou takové ty formální křty. Jsou samozřejmě muslimové, kteří jsou taksi laxnější v tom vyznávání víry, ale tak laxní, jako jsme my křesťané, to přece jenom ne. No a to poslední, čím uzavřeme, je, že i svět muslimský, jako náš křesťanství, má celou řadu variant. A hlavní jsou tedy sunité a šíité. Většina muslimů jsou sunité, ty tvoří 85% vyznavačů islámu, šíité zbylých 15%, ty ostatní jsou zanedbatelná množství. A rozdíl je v tom, že po smrti vnuka Mohamedova Áliho došlo k rozporu, kdo z jakých řad budou vybíráni vůdcové muslimského světa. Šíité chtěli, aby to byl vždy někdo, kdo je rodokmenem, potomkem Mohamedovým, aby to zůstalo v Mohamedově potomstvu. Stejné jako Židé, kteří mají z rodu Davidova, protože měli, že Mesiáš bude z tohoto rodu, a víte, že i v evangeliích se o tom velice často hovoří, že Pán Ježíš byl z rodu Davidova, že třeba na něho ty nemocní volali: synu Davidův, smiluj se nade mnou. Tak to jsou šíité, kteří jsou i celkově přísnější. A je jich tedy jen těch 15%. Ostatní po té smrti Áliho chtěli, aby se vybírali nejlepší osobnosti z muslimského světa. Nezáleží, jestli jsou to potomci Mohamedovi, ale aby to byli lidé kvalitní, zbožní a prostě i na výši vzdělanosti a morálky, a ti, aby vedli muslimský svět. A tady to tedy vyznává 85%. Šíité jsou hlavně v Iránu a v té oblasti kolem, část Iráku a jih arabského poloostrova, a to ostatní jsou tedy sunité, a tady z toho také je ten velký boj dvou mocností arabského světa. Irán je šíitský, ostatní svět, Saudská Arábie, jsou sunité, a tyto dvě mocnosti, Irán a Saudská Arábie, stále bojují o tom, který stát bude jako si vedoucí mocností v tom duchovním rozměru. Pak jsou zde ještě další, to jsou třeba vahabisté, který se právě, to je vládnoucí rodina, to je odnož sunitů, vládnoucí rodina v Saudské Arábii, králové, a ty saudsko-arabští představitelé jsou vahabisté. To je trošku přísnější větev. Pak jsou třeba salafisté, to je velice zvláštní, přísná větev. My bychom to přirovnali k našim křesťanským řádům, jako jsou třeba karmelitáni nebo trapisté, kteří jdou v té zbožnosti dál, než je všeobecné křesťanství. No a pak se samozřejmě zde objevují takové militantní skupiny, které chtějí všude prosadit tu sáriu, anebo i ten džihád. Džihád, někteří dokonce považují za šestý sloup víry muslimské, to je boj za islám. A to je ideovým zázemím třeba toho státu, toho uskupení, kterému se říkal Islámský stát. Z toho vychází současné hnutí Talibanu, z toho vychází Al-Kaida, které považují tady to nejenom za... On ten džihad byl považován za šíření víry, ne výlučně válkou, za jakékoliv šíření víry. Teprve v jejich vydání bylo zdůrazněno, že ta víra se má šířit, ať teče krev, jak teče. Za každou cenu prostě. A z toho vznikla právě ta militantní hnutí.
Muslimové sami říkají, že většina muslimů je míru milovná, ale svět zná muslimy spíš přes tu ne zrovna míru milovnou. Každopádně v Koránu je, jestliže chalifa vyhlásí svatou válku, tak každý muslim bez rozdílu na svůj osobní názor musí vzít do ruky meč a jít šířit Korán silou. To je v Koránu. Takže ta mírumilovnost je tady jaksi dost problematická. Tak to byl takový jenom základní pohled na svět islámu, který se k nám pomaličku asi dostane i do naší země. My to zatím známe víceméně vypravování. Každopádně my, křesťané, máme jedinou zbraň, jak při střetu islámu a křesťanství obstát. Aby naše víra byla tak pevná, že formuje celý náš život, nejenom osobní, ale i život společnosti a všeho, co z toho vychází. Jestliže to dokážeme, nemusíme se bát. Jestliže to nedokážeme, hrozí nám veliké nebezpečí, že i jednou tady budeme volat Aláhu, Akbar. Tak tím končíme hovory o islámu.